Že od zítřka budu už zase vyprávět pohádky. Kdy dostanu nějaký text? Já ti tu knížku nechal vedle. No. Ty Františku, no už je to za náma, ale blístra mě srdca praporecky zlý. Já ti taky pěkně ležel v žaludku, co? Rumbura, a co kdybyste zůstal panu Majerovi ležet v žaludku dál? Byl by to pro něj docela slušný trest za to, co mi tenkrát způsobil tím zvonečkem. No dovolte, co to je? Františku. A? Co jsi to se mnou udělal? Proboha! A co tady s níma? Věruško! Věruško! Vy chrapy, já vás budu žalovat! Okamžitě mě puste ven! Tak bude to! Já vás žádám rezolutně! Tak se tu hezky bavte. No počkejte, co s náma teď tady bude? Pane Rumburaku! On by uletěl. To jste vy? Takže tohle všechno máte vy na svědomí? Horko to bruchy do mě! A ty zase nekopej a neveď se! Bohu je na proradná podraznice! Maminko... Majer! Moment! Franto! Jo? Máš telefon! Tak mi podej sluchátko! No, prosím vás, mluvte stručně, jo? Tady Gross! Co? Jo? S Márem můžeme počítat! Zdá se, že je ve výborné formě! Franto! Co? Chceš k snídaní džem? Nebo sejra? Páreček. No, party u nás ráno neberem. Co pak jste vegetariáni? Já a vegetarián. Spíš na dlinožrout, ne? Jo, vás to bolí. Co je zase? Musíš to pít tak horký, jsem celý opazenej. To bude vonervit takováhle existence. Hele, musíme jít. V 10 máš poradu. A řekni jim, nejdřív operace, potom pohádky. Jo. Musím tě upozornit, že mám dietu, nemůžeš jíst, co tě napadne. Dietu, děti mě zmizely, žena skameněla, já se tě ještě budu starat o dietu, to víš, že jo. Pojď se mu opatrně. No jo. Já myslel, že už jste se umoudřil a vy nám ctíte asistenta. Já jsem ho nesměl. Zrovna, když jsme vás ohlásili v programu. Lidi, já můžu vystupovat. Ale já ne. Já chci vám operace. A teď už jsme to dětem slíbili. Má, operace, to bude operace, pán. To si neblázní, no. To bude... Au, no si nevšímejte. Co jste to... Tak abys viděl, já vám to vysílání pěkně překazím, abyste věděli. Víte, vám to převedu, pánové, všem. Takhle. Nech to, pane Grossi. Pane Grossi, to byste se nestyděl pokazit dětem pohádky. No, Františku, to je dobrý, nezlob mě. Já ti dávám svý čestný slovo. Kdy bude operace? No, hned zítra. Po zahájení výstavy mistra Pimpery, to snad stačí. No. Tak co? Všecko je v pořádku. Já jsem věděl, Grossi, že je na vás spolen. Co to zbývá? Byl jsi pochválený. Co to děláte? Hned to bude. No, pane řízere, to je můj text, nějak nám skamenil nebo co a nejdou obracet stránky. Tak pozor, zapínáme. No prosím, my jsme oba připraveni. Dobrá, kýv hlavou osel. Dívejte se. Prosil bych zbudit 7. Jestli chceš nás ano. Světa, musíš něco umět a ten pes řekl. Ha, umím štěkat, umím kousat a taky moc pěkně kručím. Jdu s vámi dobrém a pořádku. Pardon, kolik jste říkal? 7. Ano, 7, spolehněte se. První šel kozel, druhý kohout, třetí osel. To je pan Majer od nás domů, už zase vypráví pohádky. Je obdivuhodný. My jsme brémští muzikanti, nás má každý rád. My umíme štěkat, mňoukat, líkat, kokrhat. On zpívá můj hlasně. To je genius. Playback. Na kraji lesa a šla spát. Ale v noci přišel pardon, pane profesore, ten pacient 14 se chce vsoukat do lahvičky od kečupu. Tak mu ji seberte a teď nás nerušte. Ano, prosím. Loupežník se lepl, utíkal, zakopl obsa a ten hned začal.
hafy, hafy, haf, uděláme raf. A kohout se hned přidal. Kikiriki, pať, osel ty ho zmlať. A osel kopal, bum ho, bim ho, pác ho, prst. To je vážně blázen. Neměli jsme ho propouštět. Velký umělec je vždycky tak trochu blázen. Správně. Je protože totiž umělcovo nitro... Nitro, mladý příteli. Co mi může vědět o jeho složitém nitru? V okamžiku nastala v chaloupce převeselá mela. Hurá, hurá, kikiriki, hap, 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 přeprali jsme loupežníka, kikiriki, hap.